Boris Spolevoj, příběh opravdového člověka. Část třináctá. V Moskvě se stává, že jdeš a jdeš po široké ulici ve stínu nádherných výstavních domů, a pak najednou zahneš do uličky, uděláš deset kroků a před tebou stojí starý břichatý domek, vražený do země, a hledí za šlými, stářím slepými maličkými okénky do dvora. V takovém domečku bydlila aňuta. Vystoupili do prvního poschodí po úzkých schodech, kde to páchlo kočičinou a petrolejem. Děvče odemklo klíčem dveře. Mezi dveřmi stály v chladu brašny s potravinami, misky a hrnešky. Překročili je a vstoupili do tmavé prázdné kuchyně a pak do chodbičky, celé zastavené a zavěšené, až se ocitli u nevelkých dveří. Hubeněvčká Stařenka vystečila hlavu ze dveří naproti. Ano, Danielovno, máte tam dopis, řekla, provázejíc mladé lidi zvědavým pohledem a zmizela. Aňutin otezvil učitelem. S ústavem, kde vyučoval, odjeli rodiče do zázemí. Dvě maličké místnostky, přeplněné jako skladiště starodávným nábytkem v plátěných povlacích, byly svěřeny děvčetům. Z nábytku, ze starých vlněných závěsů, a ze žloutlých záclon, z obrazů, olejok, ob maleb, z nescí silných sošek a váziček stojících na pijáně, banula vlhkost a zanedbání. Omluvte neprosím, prosím, jsem vázána službou. Z nemocnice chodím přímo na univerzitu a jsem jenom občas nahlédnu, pravila zardělá Anjuta a rychle stahovala ze stolu ubrus plný droptů a smetí. A když je člověk potom konečně doma je tak unaven, že se sotva dovleče k posteli a usne, ani se často nesléká. Kde pak by ještě zbyl čas na úklid? Za několik minut už šuměl elektrický čajník. Na stole se blištěly starodávné ozdobné šálky na čaj s otřelými stěnami. Na fajansovém podnose ležel černý chléb, nakrájený na tenké krajíčky, malém kalíšku na samém dně bylo vidět několik drobouce usekaných kousíčků cukru. Pod pleteným chránitkem s strapečky, také z minulého století, se pařil čaj. Vydával příjemnou vůni a připomínal mírové doby. Uprostřed stolu jiskřila se do modra ještě nenačatá láhev se dvěma štíhlými číškami. Meresiva usadila Anuta do hlubokého křesla. Ze zeleného sametového potahu se dalo ven už tolik žíní, že je nebylo možno zakrýt vlněnou výšitými pokrývečkami, pečlivě přišpendenými k sedadlu a kopiradlu. Ale křeslo bylo takové pohodlné, tak laskavě objímalo tělo ze všech stran, že se v něm Alexej ihned hned uvelebil a blaženě natáhl své otéklé pálící nohy. Aňuta usedla vedle něho na nízkou stoličku, pohlížela na něho vzhůru jako holčička a začala se znovu vyptávat na gvozděva. Pak, jako by si náhle vzpomněla, vyskočila, by se z nepozornosti a táhla Alexe ke stolu. Nenapil byste se? Když já říkal, že tanky jste, no, a ovšem, leci také. Děvče přisunulo k ruce v číšku. Vodka do modra zářila v jasných slunečních paprscích, které přetínaly pokoj. Její vůně připomněla Alexeji vzdálené lesní letiště, důstojnickou jídelnu a veselý šum, který provázel při obědě vydávání vodky. Když uviděl, že druhá číška je prázdná, zeptal se, a co by? Já nepiju, odpověděla Anuta prostě. Ani na Gryšovo zdraví? Děvče se usmálo, mlčky naplnilo číšku, vzalo ji za nožičku a v zamyšlení si s Alexejem přiťuklo. Na jeho úspěchy, řekla rozhodně a odvážně zvrátila číšku do úst, ale hned se zakuckala, rozkašala a zrudla sotva popadajíc dech. v cítil, že se mu vodka z nezvyku vrazila do hlavy a po celém těle se mu rozlévá teplo a příjemný klid. Naplnil znovu sklenky. Ani to zavrdila rozhodně hlavou. Ne, ne, já nikdy nepiju, vždy se to viděl. Ani na moje úspěchy, zeptal se Alexej. Ani to, kdybyste věděla, jak já potřebuju mít úspěch. Děvče na něho pohledlo nějak velmi vážně. Zvedlo číšku a něžně mu pokynulo hlavou. Tak tiše stiskl Alexej ruku u lokte a napil se. A znovu se zakuckalo a začala kašlat. Co to tropím? Po čtyři a hodinové službě? Ale to jenom kvůli vám, Aljošo, vy přece Gríša mi o vás moc psal. A já si tolik, tolik přeji, abyste měl úspěch. A budete ho mít určitě, slyšíte, docela určitě. Náhle, když viděla, že nejí, pobídla ho. A proč pak nejíte, berte si chléb, neostychejte se, neostychejte se, ještě mám. Tohle je včerejší, dnešní jsem ještě nebrala. Usmívala se a podávala mu fajancový podnos z krajičky chleba, nakrájenými mi na tenko jako sír. Jen jeste, jeste bláhový. Sice se mi ještě opijete, a co si tady pak s vámu počnu? Rozmlouvali ještě asi tak do tří hodin. Až zářící pruhy slunce, které protínaly pokoj napříč, začaly vystupovat pozde. Byl čas, na vlak. Alexej nějak smutně povstal z pohodlného zeleného křesla a na kabátě si odnášel několik vláken koudele. ta ho šla doprovodit. Vedli se za ruce a Alexej odpočatý našlapoval tak jistě, že si děvče pomyslelo je to vůbec pravda? Nežeratová Gríša, když říká, že jeho kamarád je bez vypravovala pak Alexej o evakuační nemocnici kde s ostatními medičkami rozdělují raněné. O tom, jak mají napilno, protože nyní přijíždí z jihu denně několik vlaků. O tom, jak ranění hrdině snášejí své bolesti a jací to jsou vlastně podivuhodní lidé. Náhle se uprostřed věty přerušila, aby se zeptala. To nebylo žertem, jak jste si řekl, že si Gríša nenechává růstou si? Odmlčila se a pak v zamyšlení tiše dodala. Už jsem všechno pochopila řeknu vám upřímně, jako vlastnímu otci. Zpočátku je člověku opravdu těžko, když se má dívat na ty jeho hrozné jizvy. Těžko? To není to pravé slovo. Spíše v tom trochu hrůzy. Ne, to taky není to pravé. Nevím, jak bych to řekla. Rozumíte mi? Není to snad správné. Ale co dělat? Ale utíkat proto. Utíkat ode mne. To je bláhovost. Bůj, můj bože, to je hrozně bláhové. Až mu budete psát, napište, že mne tím velmi, ano, velmi urazil. Ohromná dvorana na nádraží, kdysi největším a nejživnějším v Moskvě byla poloprázdná. Byli tu pouze vojáci. Někteří pospíchali, jiní seděli mlčky na lavičkách podél stěn, na tlumocích nebo jenom na podlaze, zamyšlení, zachmuření, jako by je všecky ovládala jedna společná myšlenka. Kdysi tato trať spojovala Moskvu se západní Evropou. Nyní je cesta na západ odříznuta nepřítelem ve vzdálenosti 80 kilometrů od Moskvy a po zbývajícím krátkém slepém úseku Jezdí jenom místní vlaky. Byly vypravovány pouze frontové soupravy a vojáci za dvě hodiny dojížděli z hlavního města přímo do druhých sledů svých divizí, které zde vybudovali obranu. A pak tu ještě jezdili elektrické vlaky. Z nich se každou půl hodinu vyhrnuli na nástupiště zástupy dělníků, bydlících za městem a kolchoznice s mlékem, jahodami, houbami a zeleninou. Ta hlučná vlna zaplavila na okamžik dvoranu, ale i hned se zase rozlila po náměstí a na nádraží zůstali opět jen frontoví vojáci. V usední dvoraně vysela přes celou stěnu až do stropu obrovská mapa sovětsko-německé front. Děvče ve vojenském stejnokroji, ruměných baculatých tváří, stálo na dřevěném žebříku, v jedné ruce noviny s nejnovějšími zprávami od sovětské informační kanceláře a druhou špendlíky přesunovala na mapě šňůrky označující linii fronty. V dolní části mapy se zatáčela šňůrka v úhlu ostře napravo. Němci útočili na jihu. Pronikli do Izium Barvenskovské brány. Fronta jejich šesté armády se vřezávala tupým klídem do vnitrozemí a táhla se až k modré žíle Donského ojbu. Děvče přesunulo šňůrku až k samému donu. Docela blizoučko. Se jako tlustá tepna kroutila volha s velkým kroužkem Stalingradu a malilinkou tečkou kamišinu nad ním. Bylo zřejmé, že nepřátelský klín dotýkající se donu směřuje k této hlavní vodní tepně i k historickému městu a je už blízko. Početný hrouček nad ním vysoko stálo děvče na žebříku, Pozoroval ve stínkěném mlčení její kypré ručky, které přemístěvaly špendlíky. Tlačí nás bestie! Koukej, jak se na nás tlačí! Stísněně myslel nahlas mladý voják, zalitý potem v novém ještě nezmačkaném plášti, který na něm všeli jak hrana tě Hubený železničář s šedými vousy a v zamaštěné čepici se zamračeně podíval zhora, z hora celé své výšky své postavy na vojáka. Tlačí! A proč pak ho necháš? To se ví, že tlačí, když ty před ním utíkáš. A to si říkají vojáci. Koukej, kam až opustili, až k samé se volze. A v jeho hlasu bylo slyšet bolest a hořkost, jako by synovi domlouval za velkou, neodpustitelnou chybu. Voják se provinile ohlédl. Trhnutím si narovnal na rameny nový plášť. A kvestil si cestu z houfu. Ba, pořádný kus jsme už proválčili. Pozdechl si, kdo si v zástupu a pokýval trpce hlavou. Darmo povídat. A proč pak jemu nadáváš? Což pak on za to může? Ještě málo jich padlo. Taková síla, když stiskne. Jen si to spočítej. Celá Evropa na tankách. Zkus to. Zastavit ji naráz. Ujal se vojáka starší muž v nepromokavém kabátě, asi venkovský učitel nebo felčár. Když si to člověk dobře rozváží, museli bychom se všichni tomu vojákovi k zemi poklonit za to, že si chodíme živi a svobodní po Moskvě. Považte jen, jaké země rozdupaní Němci za pár týdnů svými tanky. A my tady s ním už přes rok bojujeme a bijeme ho a kolik jsme mu už nasolili. Našemu vojákovi by se měl celý svět až k zemi poklonit. A vy na něho, že utíká. No dobrá, dobrá, nemusíš tady agitovat. Bůh uchovej, Žij to člověk, rozumem všechno, chápe, ale co je to platné, když se ti srdce svírá a na duši, jako bys měl kámen. Zamračeně odpověděl železničář. Přece po naší zemi Němec dupe naše domy nám boří. A když je tam, otázala se Anjuta a ukázala rukou na jí. Ano, a ona taky, odpověděl Alexej. Přímo u modré kličky Volhy, o něco výše než Stalingrad, spatřil nepatrný kroužek s nápisem Kamišin. Pro něho to nebyl jenom zeměpisný bod. Městečko v rovině trávou zarostlé ulice na jeho pokraji, mladé topoly, šelestítý hladkým zaprášeným listím, zápach prachu, kopru a petržele ze zeleninových zahrádek a pruhované koule melounů, jako by je rozsypal po černé vyschlé hlíně polí mezi úzkou natí, ten stepní vítr hořce páchnoucí pelinkem, který přinášel na bodavého písku, nekonečná třpitivá hladina řeky a štíhlé, šedooké, opálené děvče a máma, celá šedivá, věčně se starající a bezmocná. A oni všichni jsou tam, řekl ještě jednou Alexej. Kapitola druhá. Elektrický vlak, hrčící energicky koli, a poštěkávající nasupeně sirénou uháněl krajinou u Moskvy. Alexej Meresiev seděl u okna přitisknutý ke stěně vedle čistě oholeného staříka se zlatým skřipcem na černé šňůrce v širokém klobouku, jaký jim kdysi nosíval Gorký, Mezi koleny držel motiku, rýč a hrábě, pečlivě omotané novinami a ovázané provázkem. Jako všichni v těch hrozných dnech, myslil také stařík na válku. Bojovně šermoval Meresjevovi před nosem suchou dlaní a spiklanecky mu šeptal do ucha. Nekoukejte na to, že nejsem voják, ale já jsem znamenitě vystihl náš plán. Vlákat nepřítele do volských stepí, ano, aby se mu hodně prodloužili komunikace, jak se teď říká, odtrhnout ho od jeho základem a potom tuhle odtud, ze západu a ze severu, šmik, šmik, komunikace mu přeseknout a pustit se do něho. Tak, tak, je to tuze moudře vymyšleno. Vždyť proti nám nejde jenom Hitler samotný, žene na nás karabáčem celou Evropu. Vždyť my tady vlastně bojujeme sami proti armádám šesti zemí. Sami proti ním. Musíme stlumit ten hrozný úder aspoň prostorem. Ano, to je jediné rozumné východisko. Vždyť spojenečkové konec konců mlčí, ne? A co vy tomu říkáte? Myslím si, že povídáte nesmysly. Rodná zem je příliš drahý materiál na tlumiče. Nevlídně se ozval Medesiev a mimo děk se mu vybavil obraz vypálené mrtvé vesnice, kterou se plazil v zimě a dodal naše sovětská země. Ale stařík nepřestával. Pořád mu hučel u samého ucha, dýcha je na něho pach tabáku a sladové kávy. Alexej se vyklonil z okna. Nastavoval tvář závanům teplého větru plného prachu. Chtivě se díval na ubíhající nástupiště s vybledlými, vyřezávanými zelenými plůdky, s ozdobnými krámky zatlučenými odkorkem, na dřevěné domky vykukující z lesní zeleně, na smaragdové louky u vyschlých koryt malinkatých říček, na voskové svíce sosnových kmenů, jantarově zlátnoucí mezi chvojím paprsty západu, na daleké, modrající se večerní obzory za lesem. Ne, ne, no řekněte vy jako voják, je to tak správné? My už se tady přes rok pereme s fašismem samo jediný, no ne? A co spojenečkové a druhá fronta? Jen si představte takovýhle případ. Zloději přepadnou člověka, který se v potu tváře lopotí na svém a nic zlého netuší. A on se nezalekne. Chytí se s nimi do křížku a nedá se. Preje vším, co mu přijde do ruky. Drží se, i když z něho krev jen crčí je sám a jich je nepočítaných. Jsou ozbrojeni a už dávno po něm číhají, Áno, ano. A sousedé na to koukají, stojí si u vrat a jsou při něm. Vidíte ho, bohatýra, jak se drží, patří jim to lotrům, jen jim nařeš. Ale místo, aby mu šli na pomoc, podávají mu kamínky, přistrčí sochůrek a jen radí. Na, tím řízni to ucítí, ale sami se drží hezky stranou. Tak, tak to je. Tak to teď dělají spojenečkové. My táhneme a oni se vezou. Mersiev se ohlédl se zájmem po staříkovi. Mnozí se tedy dívali tím směrem a ze všech koutů přeplněného vagonu se ozývalo. A co? Má pravdu? Pořád jen sami bojujeme? Kde zůstala ta vychvalovaná druhá fronta? No, nevadí, sdílem si, dá Bůh. Už nějak poradíme sami. A k jídlu, to už tu bude včas celá ta druhá slavná fronta. Vlak zabrzdil u nástupiště letoviska. Do vagonu vstoupilo několik raněných v pyžamech, oberlých, nebo s holemi, z a slunošnicových semen v rukou. Vyjeli si asi ze svého sanatoria na zdejší trh pro ovoce. Stařík okamžitě vyskočil. Posaďte se, vojáčkové, jen si sedněte! A téměř násilím usadil na své místo zezavého mladíka oberlí s ovázanou nohou. Jen seďte, seďte, já už stejně vystupuju. A na oko se hnul se svými motičkami a hráběmi ke dveřím. Kolchoznice s bandaskami mléka se začaly strkat na lavicích a uvolňovat raněným místo. Od někud ze zadu uslyšel Alexej odsuzující ženský hlas. Že mu není hamba, vedle něho stojí raněný, nemá ani kam by nohy postavil a on, zdravý, si sedí a ani nemrkne. Jako by sám měl před kulkou uděláno. A ještě k tomu důstojník a letec. <kly> Alexeje se prudce dotkla ta nezasloužená výtka. Vstekl se mu za chvíli chřípě. Ale najednou se rozářil a vyskočil ze svého místa. Sedni si, kamaráde. <kly> Ranění stísněně neodmítal. Ale kde pak soudou na tvoričíku? Neubtěžujte se, já postojím, nemám to daleko, jen do příští zastávky. Sedni si, povídám, křikl na něho Meresjev v přílivu bujné veselosti. Protlačil se ke stěně vagonu, a opřel se oni ní se oběma rukama o hůl. Stál a usmíval se. Stařenka v kostkovaném šátku poznala asi svůj omyl. To jsou teď lidi, vy tam vedle, udělejte místo důstojníkovi s hůlkou, že vám není hamba. Ty v tom kloboučku, pro něho taky není válka. Rozsedla se tady, zabírá místo za dva. Co druhů důstojníku, pojďte sem na moje místo. Tak hněte se z cesty, prokrysla pána, ten důstojníka projít. Alexej dělal, že neslyší. <laughs> Náhlá radost jakoby zešedla. V té chvíli průvočí vyslovila jméno jeho stanice a vlak měkce zabrzdil. Jak se Alexej prodíral hloučkem, narazil u dveří opět na staříka se skřipcem. Ten na něho zamrkal jako na starého známého. Tak co, myslíte? Bude přece ta druhá fronta? Zeptal se Ošiptem. Když nebude, Musíme si poradit sami, odvěděl Alexej a sestoupil na dřevěné nástupiště. Vlak dunivě narážel koli a hlasně hvízdal sirénou, pak zmizel v záhybu trati a zanechal za sebou řídký oblak prachu. Nástupiště, na něm zůstalo pouze několik cestujících, se zakrátko ponořilo do voného večerního ticha. Před válkou zde bývalo asi velmi pěkně a ticho. Borový les, přiléhající až k samé stanici, vytrvalé a konejšivě šuměl svými korunami. Ještě před rokem za takových tichých večerů rozcházeli se od vlaků po stezičkách a cestách vedoucí stíným lesem k dřevěným letním domkům hloučky nastrojených žen v lehkých, pestrých šatech, hlučící děti a veselí opálení muži, kteří se vraceli z města s balíky jídla, s lahvemi vína, s dárky svým rodinám. Nemnozí cestující, které zde vlak zanechal vyzbrojení motičkami, hráběmi, rýči a jiným zahradnickým náčiním, rychle sestupovali z peronu a dali se směrem do lesa, pohoroužení do svých myšlenek. Pouze Meresiev se svou hůlkou připomínal prochazeče. těšil se z krásy letního večera, dýchal z plných plic, mhouřil oči a vychutnával teplý dotek slunečních paprsků, které se prodílaly větvemi borovic. V Moskvě mu podrobně vysvětlili, jak má Jako pravý voják našel podle několika orientačních vodů snadno cestu k sanatoriu, vzdálenému 10 minut od stanice na břehu nevelkého klidného jezera. Kdysi před revolucí usmyslil si jeden ruský milionář, že si postaví nedaleko Moskvy letní sídlo, ale něco zvláštního, co nikdo nemá. Nařídil staviteli, aby zbudoval něco velmi neobvyklého, na penězích, že nezáleží. Podle zákazníkova vkusu postavil architekt u jezera jakýsi obrovský obludný cihlový hrad s úzkými zamřížovanými okny, věžičkami, výklenky, s chodbami a přechody, s ostrými hřbety, se. Jako ohyzná skvrna trůněla těsně u jezera, zarostlého rákosím, tato nehorázná stavba a vřezávala se cize do široké ruské krajiny. A krajina byla půvabná. K vodě, jejíž hladina bývala za tichého počasí nepohnutá jako sklo, zbíhal jako rozkošné rozběhané stádečko chvějící se mladý osikový les. Tu a tam se bělaly vestinné zeleny kmeny bříz. Modravý kruh starého boru vroubil jezero širokým zubatým pásem a tento líbezný obraz se opakoval obrácený ve vodním zrcadle a rozplýval se v chladné modři tiché průzračné hladiny. Mnozí významní umělci bývali po dlouhou dobu hosty zdejšího pána, který byl znám po celém Rusku mimořádnou pohostiností a rozlehlá široká krajina byla zvětšněna na mnohých plátnech, v celkových záběrech i v jednotlivých pohledech jako vzor silné a zároveň skromné krásy velkoruské přírody. Proto se zdálo Meresjevovi, který nikdy nebyl v těchto místech, že tuto krajinu už někdy viděl, že chodí po známých místech. V zámečku bylo umístěno sanatorium vojenských leteckých sil sovětské armády. V míru trávili zde dovolenou letci se svými ženami a někdy i s celými rodinami. Za války Sem posílali raněné z nemocnic na se Alexej nešel k sanatoriu oklikou po široké asfaltové cestě vroubené břízami, nejbež po pěšince prošlapené lesem přímo od stanice k jezeru. Přišel tak říkajíc stýlu a nikým nepozorován ztratil se ve velkém lučném zástupu, který obklopoval napěchovaný autobus stojící před hlavním vchodem z úryvku Vět s odpovědí, s pozdravu na rozloučenou a přání na cestu, které Alexej zachytil, uhodl, že tu provázejí letce, kteří jedou ze sanatoria přímo na frontu. Odjíždějící byli veselí a vzrušení, jako kdyby neodjížděli tam, kde za každým obláčkem na ně čeká smrt, nebož jako by se vraceli do svých klidných posádek, na tvářích provázejících bylo možno číst netrpělivost a také touhu. Ale se tomu rozuměl? Na počátku nové, obrovité bitvy, již se rozpoutávala na jihu, pocitoval sám tuto nezdolnou touhu, která se stupňovala stejnou měrou, jak se zaostřovaly události na frontě a jak se situace stávala stále a stále složitější. Když se mezi vojáky, ovšem zatím jen tiše a opatrně, Začalo vyslovovat jméno Stalingrad. Vyrostla touha ve svíravý stesk a nučená, nucená nečinnost v nemocnici se stávala nesnesitelnou. Alexej toužil celou bytostí tam, kde se rozhodovalo o osudu vlasti. Z okenek elegantního autobusu hleděly opálené, zrušené tváře. Kulhavý, holohlaví armé, nevysoké postavy, v pruhovaném pyžamu. Jeden z uznávaných vtipálků a dobrovolných šešků, jak si se pravidelně objevují v každé partě rekrantů, pobíhal kolem autobusu, mával holí a přikazoval komu si sodížejících. Hej, pozdravujte tam ve vzduchu, Frice, Fedio. Vypořádej se s nimi i za to, že ti překazili noční procházky za úplňku. Fedio, Fedio, a tím tam ve vzduchu dokážeš, že to od nich není poctivá hra, když kazí sovětským esům -um, dovolenou, Fedě, opálený chlapec s kulatou hlavou a hlubokou jízdvou přes vysoké čelo, se vykáňal z okna a volal, že mohou být klidni. On, že si pohovoří s těmi fašovny odplic. Poví jim své mínění, ale ne řečí, nejbrž dávkami z kanonů. autobusech i v roučku před lety smích a za toho hlučného doprovodu se autobusy pomalu rozjížděly k vratům. vás a šťastnou cestu, ozývalo se zloučku. Feďo, Feďo, ať napíšeš své po číslo polní pošty, zinočka ti vrátí tvé srdce doporučeně. Autobusy zmizely v zatáčce aleje. Prach pozlacený západem slunce, padal k zemi. Rekonvalescenti v dlouhých pláštích nebo v pruhovaných pyžamech se rozcházeli pomalu po parku. Melesiev vstoupil do vestibulu k sanatoria, kde na věšácích vysely čepice letců se světle modrým limováním a na podlaze se v koutech válily kuželky, volejbalové míče, kroketové hole a tenisové rakety. Do kanceláře ho dovedl kulhavý armén, se kterým se setkal u vchodu. Když ho nyní viděl zblízka, uvědomil si, že má moudrý, vážný obličej s velkým, krásným, smutnýma očima. Cestou se Armen žertovně představil jako předseda sanatorního zábavního výboru a prohlásil, že procházky za úplňku, jak je lékařsky dokázáno, jsou nejlepším prostředkem k léčení každého zranění. Že ovšem výstřelků v tomto směru netrpí, a sám předpisuje dobu a délku večerních procházek. Jenže své žertíky odříkával nějak automaticky. Jeho oči přitom zachovávali týž vážný výraz a bystře a zvídavě si prolíželi Alexeje. V kanceláři uvítala medesila dívka v bílém plášti s vlasy tak ryšavými, jako by měla hlavu v jednom plameni. Meresiev zeptala se přísně a odložila knížku, kterou právě četla. Meresjev Alexej Petrovič, opakovala a změřila si letce s koumovým pohledem. Co si tady země děláte, dobrý den? Vždyť tady je napsáno Meresjev nadporučík z Enské nemocnice bez nohou a vy? Teprve nyní se Alexej podívala lépe na její kulatý a jako u všech ryšavých velmi bílý obličej, ztrácející se v záplavě měděných vlasů. Prudký ruměnec prorážel jemnou pletí. Děvče hledělo na Alexeje s veselým údivem světlýma očima, kulatýma jako mívajsovy. A přece jsem, je v Alexej, a tady jsou moje papíry. A vy jste já? Ne, kde pak jste to vzal? Já jsem Zina. Hejte, a to máte takové protézy? Tázala se a pohledla nedůvěřivě Alexejovi na nohy. Aha, ta zinočka, které Feďa věnoval své srdce, to vám napovídal major Burna z jo? Ten si pospíšil, ani vidět ho nemohu, toho Burna zášku. Všemu se jen posmívá. A co je na tom divného, že jsem učila Feďu tancovat? To je řečí. A co teď? Teď budete učit tancovat mne? Ano? Děvče pohledu na Alexie s ještě větším údivem. Jak, jak to myslíte tancovat? Bez nohou? Dejte pokoj. Zdá se, že si taky ze všeho tropíte smí. V té chvíli vběhl do pokoje marost major Stručkov a sevřel Alexeje do náručí. Tak, Zinočko, jak jsme se domluvili, nadporučík bude bydlet v pokoji se mnou. Vojáci, kteří dlouho leželi spolu v jedné nemocnici, setkávají se pak vždycky jako bratři. Alexej měl z majora radost, jako by ho už několik let neviděl. Stručkovův v tlumok už ležel zde, v sanatoriu, a majoru už tu byl jako doma. Všichni znal a všichni znali jeho. Za den svého pobytu se už s Leckým ale také s Leckým pohádal. Maličký pokojíček, který jim byl přidělen, měl okna do parku, jenž dosahoval až k domu skupinami urostlých borovic, světle zelenými houštinami borůvčí, a tenkým jeřábem, na něm se jako na palmě, se podalo několik půvabných vyřezávaných listů a rděl se jediný, za to však objemný hrozen planoucích jeřavy. Hned po večeři Alexej do postele a natáhl se s poděšením na chladné prostěradlo, provrhlé večerní mlhou a okamžitě usnul. Té noci se mu zdály děsivé, znepokojivé sny. <kly> viděl modrý sníh a měsíc na nebi. Les ho přikrýval jako hunětá síť a on se z ní chtěl vyprostit, ale sníh ho držel za nohy. Alexej v trýzni cítí, že se blíží nejasné, ale hrozné neštěstí. Nohy mu však vmrzly do sněhu a on nemá sil je vytáhnout. Sténá, převrací se a před ním už není les, nejbrž letiště. Douhán Jura sedí v kabině podivného měkkého a bezkřílého letounu. Mává na něho rukou, směje se a přímou kolmicí zlétá k nebi. Děda Michaj, bere Alexeje na ruce a hovoří k němu jako k dítěti. Neho, ať si letí, my se radši napaříme v lázni, kostičky si pěkně prohřejeme, to bude pohoda. A ukládá ho, ne však na prohřátou lavici v lázni, Nýbrž nasní. Alexej chce vstát, ale nemůže. Země ho poutá pevně k sobě. Ne, to není země, jež ho přitahuje. To se na něho navalil medvěd svým horkým, těžkým tělem. Dusí ho, láme mu kosti a chroptí. Kolem jedou autobusy sledci. Ale nikdo z těch veselých lidí, vyhlížejících z oken, ho nevidí. Alexej na ně chce zavolat, aby mu pomohli. Chce se k ním rozběhnout, nebo alespoň dát znamení rukou, ale nemůže. Otvírá ústa, chce volat, ale je slyšet pouze šepot. Ztrácí dech. Cítí, jak se mu zastavuje srdce. Napíná poslední síly. A náhle, z čista jasna se mu objeví před očima zinoččina rozesmátá tvář v bujném plameni ryšavých vlasů, z níž posměšně svítí zvědavé oči. Alexej se provouzí s pocitem bezděčného strachu. Je ticho. Major spí a lehon se sípavě vtahuje vzduch nosem. Přízračný sloup měsíčních paprsků přetíná pokoj a vřezává se do podlahy. Proč se mu pojednou vrátili obrazy těch hrozných osmnácti dní, na které téměř nikdy nevzpomíná? A vzpomněli si kdy, Zdáli se mu horečnatým snem, rovnoměrné a tiché šumění. Do něho se mísí mumlání spícího, proniká svoným chladem nočního vzduchu do otevřeného okna, jasně ozářeného měsíčním světlem. Chvíle mi se šumění vzrušeně stupňuje, pak zastichne, jako by se vzdalovalo, anebo výstražně setrvává na vysoké pískající notě tak to šumí za oknem borový let. Letec usedá na posteli a dlouho naslouchá tajemnému šumění borovic, potom potře se prudce hlavou, jako by odháněl vidinu a znova ho ovládne umíněná veselá energie. Sanatorium má prý strávit dva měsíce. Potom se rozhodne, bude-li ještě kdy bojovat, létat a žít, či budou-li mu věčně ustupovat místo v tramvaji, provázet ho soucitnými pohledy. Každá minuta musí být tudíž bojem za to, aby se stal celým opravdovým člověkem. Ano, opravdovým sovětským člověkem, bojákem, který je schopen bránit vlast. Na lůžku v zamženém měsíčním světle při majorově chrápání sestavuje si Alexej plán cvičení. Raní a večerní půlhodinka, chůze, běh, zvláštní trénink nohou a to, co ho zvláště vábí a slibuje mu všestranný rozvoj jeho nastavených nohou, co ho napadlo při rozhovoru se Zinočkou. Naučí se tancovat.